profesorka Anna Hogenová. Prosím vás, privítajte ju spolu so mnou. Veľmi rada, že si teraz tu. Ďakujem ti. Ja taky moc krát děkuju za to, že tu môžu s vámi pobýt. Tak a poďme na to, Anička. Ako je to s tým vlastným prameňom v tej dnešnej dobe? Ano. Ten vlastní pramen je podle nás těch takových trošku divných, filozofujících lidí úplně to nejdůležitější. Nic není důležitějšího. Žít z vlastního pramene vlastně znamená najít to, co je v nás tím, co je nám nejvlastnější. A to, co je nám nejvlastnější, je tak s námi srostlé, že to nejde poznat tak, že bychom to nejvlastnější si položili na stůl a přesně podle vědecké metody to popisovali. To, co je takhle blízko, jako je to, co je nám nejvlastnější, se nám ukazuje jen na čistých protikladech. Čili ti filozofové, co já tak ráda čtu, tak ti říkají, že se musíme učit používat to, co je nám nejvlastnější. A že je to vůbec to nejtěžší v životě a že je to známé a staré už 2500 let, že to bylo napsáno už v Delfách, to je to poznej sebe samého, ale že je to to nejtěžší vůbec. A je to proto, protože tím, čím jsme nejhlouběji, tím je ten pramen, z kterého pramení ten náš život. A když my ten pramen zastavíme a uděláme z něho pojem, nebo teorii, nebo systém, nebo strukturu, tak už to s tím pramenem nemá vůbec co dělat. A je to vlastně lež. Čili žít z toho nejvlastnějšího je vlastně tím naším nejvyšším úkolem, protože my jsme neustále předmětem podsouvání něčeho, co přijímáme jako to, co je nám vlastní. To je, žijeme vlastně z představ o tom, co je nám nejvlastnější. Ale ta představa, to není ten pramen, to je představa o tom prameni. Ano? Čili dostat se k tomu prameni není nic jiného, než vést rozhovor se sebou samým, tak, jak je to známo zase už 2500 let, a čemu ti staří Řekové říkali starost o duši? Je to vlastně rozhovor, který je pravdivý, který se nebojí k sobě pustit to, čemu já vždycky říkám běsy a běsíky. To znamená, že člověk nelže, že dokáže prodlévat i v problému, na který vůbec v této chvíli nemůže najít recept, jak ten problém odstranit, že si nenalhává, že to není problém, jako se to dělá, že si se nevnucuje do nějakého pozitivního pohledu na svět, když je to uvnitř něho úplně opačně. Čili toto všechno, co dnes tady bylo řečeno, souvisí vlastně s tou pravdivostí, která není jenom shodou myšlenky a skutečnosti, protože tam ta shoda může být vymyšlena někým chytrým a vlastně podsunuta těm ostatním lidem stejně,
jako se nám podsouvají ty představy, o kterých si myslíme, že jsou naše. Kdybychom totiž žili z toho, co je nám nejvlastnější, tak my najednou víme, co opravdu chceme, a taky všechny problémy budeme řešit s takovou mírou energie, která bude odpovídat té míře celé naší bytosti, jak z hlediska toho těla a jeho potřeb, tak z hlediska té duše a jejich potřeb, ale z hlediska toho propojení tělíčka a dušečky, což ti staří Řekové nazývali nejvyšší ctností, která se jmenuje areté a která je základem zdraví, která je základem dobrého rozhovoru, který můžeme konat s polis, to je se státem, to byla dřív ta polis, to byly jenom ty Atény, to bylo těch 2,5 tisíc, 3 tisíce lidí, kdysi dávno, ano. Ale může ten člověk pak vést i dobrý rozhovor s tím, čemu se říká bytí. A my jsme přesvědčeni, že současný člověk vede rozhovor, řekli bychom, jenom s představami o sobě a pak vede rozhovor s těmi ostatními lidmi ve společnosti a chybí mu ten rozhovor, kterému se říká rozhovor s bytím samým, jenž ale předpokládá, že žijeme v jiné časovosti, než je ta, která je nám také podsunuta jako jediná samozřejmost a většina z nás ji přijímá jako jediný základ, na kterém se ten náš život realizuje. Ta časovost se jmenuje temporalita a je to čas, kdy člověk má schopnost, protože má v sobě privaci a privace je nedostatek něčeho hrozně podstatného. Tuhle privaci musíte všichni, co tady sedíte, v sobě nosit, jinak byste sem nepřišli. A ta privace, ta pak ze sebe rodí otázky. A ty otázky jsou tím, co je základem té péče o duši, která u těch Řeků se jmenovala epiméla perités psychés. A v té péči o duši jde o to, abyste opravdu měli odvahu, jak to říkal náš předřečník, pan profesor Kašparů, odvahu k samotě, odvahu k tomu, nechat k sobě přicházet něco, co nemá vlastně žádnou podobu a tvar a čemu my říkáme bytí. Jsou to většinou, aspoň já to znám z vlastního života, jsou to takové procházky, já vždycky mluvím o tom, že jdu na kole nebo že jsem v lese, kdy se člověk nechá nést tou vlnou chvíle, do které právě byl tím svým životním pohybem uvržen. A my víme, že chvíle nemá příčinu. Chvíle nemá příčinu a proto je člověk najednou jakoby vyvázán z té kauzality, to je ze zřetězování těch příčin a účinků, čímž je vlastně veden v každodennosti a celý svůj život. Jakmile člověk je sám a neplánuje si, kam dojde, jakou rychlostí, co bude promýšlet a tak dále, a nechá se nést tou vlnou toho lesa, kde jsou nějaký vítr, nějaké sluchové vjemy, tak k němu přijde to přicházení, které nemůže nepřicházet, které je vždycky všude a stále. Až to bytí je vlastně tím, z čeho všechno vlastně vzchází.
A toto přicházení má podle těch filozofujících, což je právě ten Patočka a taky ten Heidegger a další, toto přicházení je pozdravem, říkají. A ten pozdrav ve vás, ve vaší podstatné minulosti, otevírá takzvané počátky. Ty počátky jsou to, co se vždycky rodí poprvé a vždycky naposled, co je tedy vždy originální, a tyto počátky člověk potřebuje občas, aby se v něm zrodili z toho rozhovoru, který máme s tím, co k nám přichází, pokud si to přicházení neplánujeme. Jakmile si to naplánujete, nejde to. Ano? Anička, no? Môžem ti tak do toho, no. Ale my teraz žijeme v takej plánovanej dobe, vieš, všetko sa plánuje. Áno. A to s týmto ako by sme ako mohli naložiť? Len vysvetli, lebo no práve ty proto to tak říkám, krásne hovoríš, ano. To tak nádherne plynie, to tak ide a ja si potom predstavím, že človek príde domov, teraz nastane pondelok alebo nedela večer, väčšinou manažerov, áno, a už máte tabuľky, idete Excel plány, hej? Čo s tým? No to je právě ono, co tomu člověku způsobuje potom za určitý čas to vyhoření. Ano? Tohle je ono. Ten člověk musí mít tu odvahu, aby vedl rozhovor s tím, co umožňuje všechno, co jest. To znamená, aby se nechal nést tou chvílí v tom lese nebo na kole, když jedete na nějaké osamocené silnici nebo jdete po pěšině, jdete do práce, z práce, to nejlepší to je někde u vody. Ano? Ale každý si toto musí najít sám. Totiž nalézt to pravé je možné, ale jen když použijete svou nejvlastnější cestu. K tomu vám nemůže dát nikdo žádnej 100% návod, což v podstatě od těch lidí požadujete, protože jste zvyklí na to, že se všechno plánuje a i toto jste si naplánovali. Čili nalézt to nejvlastnější znamená přivést se do stavu odvahy lišit se od ostatních lidí, nezbláznit se, když se vám třeba posmívají, být jaksi se sebou v takovém přátelství, o kterém píše třeba Platón ve svém Gorgiovi, když tam nechá Sokrata, který je v rozhovoru s tím Gorgiou, promlouvat takto. I kdy, to říká Sokrates a říká to tomu Gorgiovi. A říká mu, i kdyby má lyra hrála falešně a falešně zpíval sbor, který diriguji, jednu věc nesmím nikdy připustit. Hluboký rozpor se sebou samým. Ten člověk si tedy má být jaksi věrný, i když dělá chyby. On nemůže nedělat chyby, protože není Bůh. A musí si umět ty chyby připustit tak, jako se připouštějí omyly, z nichž potom známe správnou cestu. Čili toto je ten pravdivý rozhovor se sebou samým, který vede k tomu, že váš život bude patřit jenom vám a kdypak pochopíte, že učit se tomu nejvlastnějšímu předpokládá učit se tomu, co je cizí. Divné. Ano, teraz jsem se normálně zasekla. Ano. Učit se tomu, co je cizí. Jestliže něco v nás je úplně s námi srostlé, tak se to ukáže jenom jako odraz od našeho bytostného setkání s něčím, co je naprosto cizí. No, až cizí a vlastní jsou dva protiklady,
které se navzájem potřebují. Ano? Čiže například, len by som to do takej reči obyčajného dňa skúsila preložiť, ale neviem, či sa mi to podarí, že to je to, že keď sa ma niečo dotkne, čo mi niekto hovorí, že to vlastne to zrkadlí mňa? Áno, áno. Přesně. Som to pochopila? Ti, áno, to cizí je zrcadlem, které s vámi tak otřese, že se od toho odrazí něco, co ve vás probudí to, co je vám nejvlastnější. Ano? To jsou ta poznání, kdy se poznává totožné s totožným nebo stejné stejným. Není veškeré poznání jenom příčina, účinek, jak to dělají všechny vědy. To pravé poznání, to nejhlubší poznání je poznání stejného stejným, ale v takovém případě to stejné, které je v nás a to stejné, které potkáváme mimo nás, to jsou pořád dvě věci. Ano? Ale když poznáme totožné s totožným, tak ty dvě totožnosti už nejsou dvě věci, ale je to jenom jedna věc ve vás. Ano? Čili já, když narazím na tu cizotu, tak tam vlastně ta míra toho cizího je totožná s mírou toho vlastního, které mám v sobě jako ten můj poslední pramen. A od toho já pak najednou vím, že, řeknu případ, Komenský třeba říkal, že každý, kdo vystuduje vysokou školu, takže musí na dva roky toulat se po Evropě, ale musí tam být sám, aby prostě se narazil na tu cizotu. Ta cizota totiž prožitkem té intenzity, která už nemůže být větší, pňače dokonána, ano, dokonána. Ta jediná je schopná vzbudit v tom studentovi, který toto prožívá, tu neuvěřitelnou hloubku domova, kterou nikdy, když byl doma, nepochopil. Ano? Je to totéž, jako když já třeba sama jsem se hrozně hádala s maminkou, ano? A měli jsme takové prostě jako docela hádavé období, jo? Ty se věš hádat? Je, a jak? A maminka, teprve když mi umřela, tak jsem pochopila, kdo je to moje máma, ano? Čili jsou věci v našem životě, které se nedají plánovat a ke kterým člověk si musí jakoby vypěstovat tykadla s tím, že dokáže se zvnitřňovat v tom, že jde lesem a cítí ten les, naslouchá tomu lesu, nic mu nepřikazuje a nechá k sobě přicházet tu chvíli, která přijde bez příčiny. Jsou dvě věci, které jsou bez příčiny. Je to bytí a chvíle. Ano? Ta chvíle, která vás přepadne, tak ta vás vrací k tomu, co je ve vás nejhlouběji a co je pro vás v poznání, které je subjekt objektové, které se děje popisem, metodicky přesným předem určeným, tak toto se v tomto případě nikdy nemůže používat. Čili poznávání stejného stejným, poznávání totožného stotožným je něco, co bychom měli ještě přidat k té kauzalitě, která je základem veškeré vyučování a vzdělávání a věd. A prosím, to není vůbec nic nového. To je to, jak poznával ten Platón. To je to, jak poznávali ti staří Řekové. A k tomu bych vám ještě řekla, že je hrozně zajímavé srovnávat římanství s řectvím. To římanství převzalo to řectví, tu filozofii, ale udělalo z té filozofie právo.
to římanství má bohy, kteří lidem dávali rozkazy. Ale řečtí bohové nedávali rozkazy. Ty dávali pokyny. A ten pokyn to byla vždy otevřenost, která se za chvilinku zavřela. A ten člověk musel v té krátkosti, té otevřenosti pochopit, co mu ten Zeus chce naznačit. Pokyn je naznačení. Není to předání přímých rozkazů, jako je to v římanství. Ano? To římanství a všechno, co je s tím spojené, je vlastně i to, co dnes potkáváme v tom fenoménu Das Gestell a Die Machenschaft. My dostáváme povely od systému a struktur, které jsou objektivně vědecky verifikovatelné, falzifikovatelné a jsou jedinou zárukou naší šťastné budoucnosti bez tragédií. A z tohoto Gestellu, Gestell znamená povel, my dostáváme každý z nás ve svém pravém místě z této všeobecné objednávky dostáváme vlastně ten povel, který je tím římským povelem. Ano? Nám se to řectví tak vytratilo z našich životů, že se ten život proměnil vlastně na neustálé plánování, které si každý z nás vždycky tou tuškou ty jednotlivé úkoly, které má v ten den udělat, jakoby odčárkuje, že už je to hotovo a večer padne, aniž by mohl vůbec myslet. Ano? Nějak je úplně utahaný. Čili co je důležité? Je důležité to, čemu se říká temporalita. Ta temporalita je ta časovost, o které jsem začala na počátku a vůbec jsem to nedořekla. Té přítomnosti nemůže být jenom ta očekávaná budoucnost, jako je tomu v dnešní době, kdy nám vládne ten fenomén Gestellu, až ten Gestell je všeobecná objednávka, která se ke každému jednotlivci dostává jiným způsobem, který odpovídá jeho zaměstnání, jeho postavení ve společnosti a je to vlastně povel. Gestell je povel, ano, který nepřichází k nám v podobě povelu jako na vojně, ale přichází k nám pod tou maskou objektivní nevyhnutelnosti, která je základem vlastně celého Abendlandu neboli západní společnosti. Což některé ty státy, které neprošly tímto vývojem stejným jako my, dodneška nemohou pochopit. A proto je tolik jaksi rozdílů, které se nakonec řeší válkou, jak to dnes vidíme kolem sebe. Proto je třeba porozumět, a to porozumění není jenom založeno znalostí toho, co popisujeme, ale problém, který před námi je problémem, je pro nás odpovědí a my musíme dojít k otázkám, na které předem známe odpověď. Věřte mi, že válka v Rusku je odpovědí na nám dosud neznámé otázky. To, co se děje v Izraeli, je odpovědí na nám dosud neznámé otázky. A toto hledání těch neznámých otázek je to, co je základem pro porozumění dnešnímu světu, ale i našemu vlastnímu životu, a životu té Evropy a tak dále. Co je hrozně důležité, já se musím vrátit zase k té temporalitě, o které jsem zase utekla. Ta temporalita je časovost, která náleží pouze člověku. Nenáleží pejskovi, kterého mám doma. Ano? Náleží to jenom člověku. Je to časovost, ve které ten člověk
má přítomnost a v té přítomnosti je obsažena podstatná minulost, které se říká Die Gewesenheit. To je podstatná minulost v té německé filozofii, která na toto přišla. A ta podstatná minulost, to jsou naše počátky. A ty počátky jsou posvátné. A ty posvátné počátky se v nás vždycky rodí, když je třeba Ježíše, když jsou Velikonoce. Pro každou jaksi velkou skupinu lidí je to třeba něco jiného. Ty počátky se rodí vždy poprvé a naposled. A to je prapříčinou všech svátků a také všeho posvátného. V našem životě strašně chybí posvátné. A pokud ho tam máme, tak ho řídí nějací lidé, kterým není možno ani úplně vždycky věřit. Čili to posvátné ten člověk musí rodit v sobě sám tím, že vede rozhovor k tomu s tím, co k němu přichází například v lese, kde je sám, kdy tomu přicházení nedává žádné povely, jako je v tom geštelu, na které je zvyklý ze svého života, které se k němu dostávají beze slov. On je otevřený, protože je sečtělý a ví, že to jinak možné není. On je otevřený tomu přicházení a toto přicházení do jeho přítomnosti v něm otevírá ty staré počátky. Ty staré počátky ale se vždycky počátkují, to jest, zrodí se vždy poprvé a naposled. Čili to, že člověk jako k sobě pustí to přicházející bytí, což může být u lidí Bůh, to je záleží od člověka k člověku, když je v rozhovoru s tím přicházením, tak to v něm otevírá ty jeho staré počátky. Ty staré počátky se ale mohou vždy jen počátkovat, to znamená zrodit se zase poprvé a naposled a vstoupit do té přítomnosti. A jakmile vstoupí ty počátky do té přítomnosti, tak spolu s tou přítomností ty staré počátky vytvářejí úplně jiný rozvrh života. A to je ten rozvrh, který k tomu člověku bytostně náleží. To není podsunutý rozvrh skrz zprávy, skrz kulturu, která je falešná, skrz prostě to, co říkají lidé a tak dále. A teprve tento člověk je člověk, který je autentický, protože žije out ens. Out je mimo, ens jsou soucna. Ano? Teprve takový člověk může být opravdu svobodný a může taky prožívat opravdu to, čemu se říká galéne, tes psychés, což se nazývá tišina duše, což je hluboký bytostný klid, který potřebuje každý, kdo musí se neustále jaksi násilím soustředovat v práci na něco, co ho úplně nebaví. Ano? A to je většina z nás. A teď právě přicházím k tomu, co jsem chtěla říct na počátku. Když člověk žije z vlastního pramene, tak tyhle ty pocity nemá. Z toho vlastního pramene, když žije, tak je vlastně v rovnováze se sebou samým, s polis, to je se státem, i s tím vesmírem, s tím bytím celým. A to je ten člověk, který vlastně ten svůj život prožije docela dobře, i když se dějí kolem šílené věci. A toto není vůbec nic, co by bylo nemožné pro nás. Je to stará, prastará teorie, která se jmenuje starost o duši, které Řekové říkali epiméla prites psychés, k
kterou znova k tomu novému platnému životu probudil ten Patočka s Husserlem a tito fenomenologové. A je to to, co toho člověka zachraňuje i v dnešní době. Takže bych vám z duše přála, abyste mohli se s tím seznámit tak, aby to mohlo vaše životy trošku ochránit od toho, co přichází na nás jako bouře. To jest, pořád je něco nového, pořád se něčeho musíme bát. Neustále je tu nějaké ohrožení zdravotní, neustále ohrožení našich vkladů. Zkrátka a dobře, ten člověk potřebuje žít ze svého vlastního pramene. A to je smysl toho všeho, co jsem teď tady řekla. Děkuji. Anička, úžasná. Ale ne. Budeme, ja nemám to hovoriť, že je úžasná, ale chcela som vám povedať, že cez prestávku vo vedľajšej miestnosti budeme skúšať každého z vás, či ste si to zapamätali a aspoň 3 minúty súvisle, dobre? Z vlastného prameňa. Takže kto dá najviac minút, platí účet v bufete. Dobre som to povedala? Nie, chcela som to trošku tak... Ale vidíte, keď máte takéhoto hostia, čo mám zakázané povedať úžasného, tak v podstate ani nepotrebujete ten scenár a otázky. Položíte jednu, potom niečo dopresnite a prídete k takýmto záverom, ktoré tu boli dané. Možno ste niektoré tie veci už od Anny počuli, ale ona ich vždy tak povie v takom nejakom inom slede a prepojení, že mňa to vždy dokáže prekvapiť a takto ja definujem to poprvé a naposled. Ano. Že vlastne cez teba ku mne vždy príde to přicházení. Ano. To je niečo neuveriteľné. Tohle je... Martino, rozumíš tomu, protože ta otevřenost je pro tebe otevřená. A to, že děláš tu práci, kterou děláš, to je to otvírání. A to je dnes, aspoň co já vím ze svého už dlouhého života, to nejdůležitější, co vůbec ti lidé potřebují. Protože máme myriády informací, které nás zahlcují a berou nám možnost soustředit se, žít ze svého vlastního základu, ze svého vlastního pramene. A není to jenom u nás dospělých, ale je to u našich dětí, které se zoufale hledají pořád tím, že v tom mobilu něco prostě hledají a potřebují vlastně jenom rauš. A my dospělí také někdy si léčíme prázdnotu těch našich životů, kdy se pořád všechno stejně opakuje, bez možnosti nějakého opravdového pokroku k něčemu, kde bychom byli sami sebou. Čili ten člověk dnešní potřebuje opravdu dojít k tomu svému vlastnímu prameni, a to je možné jenom tou péčí o duši a ta je rozhovorem. A my jsme jenom rozhovorem. I toto, co vám říkám, je v této chvíli i rozhovorem, který vedu já sama se sebou. A vlastně pokaždý, když toto vykládám, tak sobě to připomínám a vždycky na to zapomínám. Ano. To sa mi veľmi páči, lebo
Nedávno som robila rozhovor aj s Janom Rakom, ktorý teda dostal nejaké blúdne balvany. Ozaj, ty máš tiež nejaký blúdny balvan? Mne to ešte nedali. To nemáš? Ne. No tak ja nechápem to. Dobre, tak. A teraz som aj zabudla, som zablúdila vlastnej v hlave, že čo som tým chcela povedať. No, Rak, že dostal blúdnej balvan. Že dostal blúdnej balvan. No. Tak pozrite sa, akože mám svoj vek, hej. Normálne mi vypadlo, že čo som ti chcela povedať. Ježiš Mária. No povedz ešte niečo, ale nie ty, keď začneš, to bude na pol hodinu, toľko, že nemáme času. Anička, skrátka, povedala si to nádherne. No, nemám ťa toľko nemám chváliť. Dobrý pocit. Nemáš dobrý pocit? Mocné, pretože... No uvidíme, ako to budú akože hovoriť, jak ich budem skúšať v tej vedľajšej miestnosti, že podľa toho, ako to zopakujú. A tak ja verím, že aj na základe tohto, čo Anna povedala, tak budete vedieť, prípadne doplniť nejaké otázky na ňu, ale aj na všetkých ostatných hostí, lebo po prestávke vlastne sa budeme venovať tomu, čo trápi vás. To, čo trápi mňa, ste sa už dozvedeli. No, pri jednom hosťovi vlastne som ani netrafila otázky, ale myslím, že to bolo tiež dosť zaujímavé. A budeme sa na vás veľmi tešiť. Takže kľudne, nebojte sa pýtať. My aj pôjdeme medzi vás počas tej prestávky. A budeme v tom rozhovore, ktorý sa zrodí poprvé a naposled. Tak. Ďakujem ti, Anička. Taky ďakujem. Profesorka Anna Hogenová.